Hra na schovávanou. Evička hrát. A tady ještě tahač. Evičko, to je moje. Evičko, tak si to vezmi. Kája nechtěl, aby si Evička hrála s jeho hračkami, ale věděl, že by ji neměl rozplakat. Vejce, mléko, cukr, mouku, uděláme dobrou ňamku. Vejce, mléko, cukr, mouku, uděláme dobrou ňamku. Tati? Ahoj, Kájo. Evička mi bere všechny hračky. No, je mladší než ty, takže tomu všemu nerozumí. Možná bys jí měl hračky půjčit. Ne. Kája byl rozzlobený, že své mladší sestře musí vždy půjčovat Co kdyby hračky. si šel na chvilku s Evičkou hrát a pak se vrátil na to speciální překvapení? Speciální překvapení? To si piš, koukni na tohle. Jsem profík. Jejda. Nepotřebuješ pomoct? Ne, díky. Tohle má být překvapení. Já už jsem překvapená teď. Určitě najdete hru, kterou byste mohli hrát spolu. Kájovi se nelíbilo, že ho tatínek neposlouchá, nechtěl si ani trochu hrát s malou Evičkou. Co pak se děje, Tatínek Kájo? říká, že si musím hrát s Evičkou. No ano, to je v pořádku, ale já nebo ne? nechci. Je to tvoje mladší sestra, Kájo. Bylo by hezké, kdybyste si mohli zahrát nějakou hru. Prosím. Kája si pomyslel, že to není fér. Nechápal, že nikdo nemůže pochopit jeho přání hrát si sám. Pak ho napadlo, že možná, když najde Evičce něco, s čím si bude hrát, nechá ho být. Kájo! Evičko, postavím ti bunkr, chceš? Ano! Tady si můžeš hrát. Dobrá, Evičko, pojď si hrát do domečku. Evičko, ty se schováváš? Ty si hraješ na schovávanou, Gilberte. Gilberte! Gilberte, kde je Evička? Tady není. Kája měl za to, že si s ním Evička hraje na schovávanou. A tak se ji vydal hledat. Vejce, mléko, cukr, mouku, uděláme dobrou ňamku. Vejce, mléko, cukr, mouku, uděláme dobrou ňamku. Našli jste si s Evičkou něco na hraní? Hrajeme si na schovávanou. Já ti napovím. Byla tady, ale odběhla támhle tudy. Neviděla jsi Evičku, mami? Evičko! Evička tady byla, ale šla... Kája měl rád hru na schovávanou, ale tohle bylo poprvé, kdy byla Evička schovaná takhle dobře. Už začínal být ze hry trochu rozmrzelý. Tati, hledal jsem už všude, ale nemůžu Evičku najít.
Úplně všude? Ještě hledáš Evičku? Jo, Dobře se ti schovala, viď, Kájo? Pojďme ji hledat všichni. Díval ses tady. Máme tě, Evičko. Ale Evička nebyla ani tam. A Kája se moc bavil, když si hráli na schovávanou i s maminkou a tatínkem. Evičko, vylez. Vylez, ať si kdekoliv. Evičko, Evičko, kde pak jsi? se. Evičko. Vidíte, domeček přesně pro Evičku. Evičko! Myslím, že se Evičce domeček moc líbí, Můžu si Kájo. v něm taky hrát? Ano! Hej! Možná byste vy dva měli zůstat u hry na Teď se schovávání. schovávám já. Myslím, že tvé sestřičce dá zabrat, než tě najde. My se půjdeme schovat dolů a vy nás můžete hledat. Chcete? Ale ne, skoro jsem zapomněl na překvapení. Tak pojďte vy dva, podíváme se na tatínkovo překvapení a pak si můžeme zahrát na schovávanou. Připraveni na překvapení? To jsou perníčky. Mňam, mňam, mňam. Musíte se teď jít schovat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kája našel hru, kterou mohou hrát společně s Evičkou, ale ještě lepší to bylo i s tatínkem a maminkou.